světa svého syna Ježíše Krista, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl věčný život. To je zpráva Božího slova, evangelia, že Bůh se slitoval nad námi hříšníky. Už před založením světa Bůh věděl, že člověk zhřeší, že vy zhřešíte, a před 2000 lety jako výkupnou oběť za naše hříchy dal svého syna Ježíše Krista. Písmo svaté říká, že každý z lidí na tomto místě dnešního dne, když se rozhodne obrátit se k Božímu synu Ježíši Kristu, tak spasí svoji duši, získá svůj život. Ježíš řekl, kdo bude chtít svůj život zachránit, a to je to, co dělá většina z lidí z vás právě teď. Snažíte se svůj život zachránit. Zachránit ho honbou za penězi, honbou za rozkošemi, za požitky, za zábavou. A Ježíš Kristus říkal, že kdo bude chtít takto svůj život zachránit, ten svůj život ztratí. Ztratíte svůj život, přijdete o něj. To, co vám nejdražší vaše vlastní duše, o to nakonec přijdete. Čeká vás ta největší katastrofa, největší šok vašeho života, když po své smrti neskončíte v nějaké nicotě, kde už nic není a kde si nic neuvědomujete, ale skončíte tam, jak praví Bible, že bude Boží soud. Že je vám dáno jednou zemřít, každému z vás je dáno jednou zemřít a potom je Boží soud. Taková je lidi realita, taková je skutečnost, že smrt není konečná. Ale vy často nemyslíte ani na tu vlastní smrt. Nepamatujete na to, že byste mohli zemřít právě dnes. Nepamatujete na to, že nikdo z nás nemá garantovaný zítřejší den. Nějaké pojištění, nebo naše vláda, nebo policie, nebo armáda, nikdo, nebo lékaři, nikdo nám nemůže zaručit to, že se dožijeme zítřejšího dne. Proto je čas myslet na spásu právě teď. Jak je psáno v Bibli, dnes je čas spasení. Dnes právě v tuto chvíli je důležitější pro tvůj život, tvoje spása, než tyto ohňostroje. Tyto ohňostroje jsou jenom pomývá, prchavá, mělká zábava, která nemá žádnou hloubku a nemá žádný vliv na proměnu a zkvalitnění tvého života. A Ježíš Kristus a tvůj postoj k němu má rozhodný význam pro tvůj život. Je psáno v Bibli, že on má tu moc tvůj život zachránit a on má tu moc tvůj život zatratit. Většina z vás se bojíte smrti. Jste strachem ze smrti, držení, otroctví od ďábla. Snažíte se urvat ze života co nejvíc, protože si myslíte o klamání současnou pavědou, evolucionismem a ateismem, se mylně domníváte, že tento život pozemský, který žijete, je to jediné, co máte. Ale není to pravda. Vy jste byli stvořeni k věčnému životu. A to na dvou možných místech. Tím prvním místem je Boží království a tím druhým místem je pekelný oheň. Tam také skončí všichni ti, kteří na této zemi nepřijali Boží milost, která by je zachránila, ale doufali ve svoji vlastní dobrotu, anebo odvraceli svoje zradí, svá srdce a svoje myšlení od Boha. A to je to, co děláte. Odvracíte svoje myšlení od Boha, protože milujete svoje vlastní hříchy, milujete temnotu, jste synové temnoty, synové ďábla. Odvracíte se od světa a raději chcete chodit vlastními cestami. Ale ty cesty, po kterých chodíte, jsou cesty, které nakonec vedou do věčného zatracení. Nevedou na dobré místo, nevedou do slávy, nevedou ke štěstí, ale vedou k zárnutku, pláči, skřípání zubů na věky věků, jezeře ohně a síry. A to by Bůh chtěl vás ušetřit. Proto poslal na tuto zemi svého syna, Ježíše Krista, aby se před jménem Ježíšovým sklonilo každé koleno a každý jazyk, aby vyznával v slávě Boha Otce, že Ježíš Kristus je Pán,
abyste hleděli na nebe a plížili kůl a ne k nějakým prskavkám na nebi, nějakým plázním rakejty, nějaká jenom šaráda, nějaká zábava, pomývá. Trvá to půl hodina, potom je konec. Spousta rachotu, spousta kouře, ale potom konec. A tak to je kůl vlastní život. Spoustu hluku nadělá člověk na této zemi za svého života. Spoustu rámusu nadělá člověk. Spoustu pláče, sens, kříku, podrazu, podruh, závislí, lhaní, krádeží, vražd, cizoložství, opilství, praní drog, smůstva, cizoložství. To všechno, tam to všechno hluk a špínu nadělá každý člověk za svého krátkého života. A Bůh je připraven naše hříchy soudit. Bible říká, nemilte se, Bohu se nebude nikdo vysmívat. Skutečnost je taková, že ani tyto slečny jednoho dne se nebudou Bohu vysmívat. Teď tady můžou se nakurcovat, protože na Facebooku si myslí, že to bude vypadat zajímavě, nebo na Instagramu, že získají nějaké lajky, ale Bůh ti nedává žádný lajk. Bůh dává to znovu, dokud se neobrátíš ke Kristu. Dokud se neobrátíš ke Kristu, nemůžeš počítat s tím, že má Bůh v tobě zalíbení. Bůh nemá zalíbení do svého lidí. Bůh nemá zalíbení příšníci. Je psáno v Biblii, to tě nesmějí na oči počeštěnci. Nenávidíš všechny pachatelé ničemnosti. A vy jste pachatelé ničemnosti, jestliže neplníte Boží vůli, znamená to, že jste svévolníci. Můžeme si říkat, jak to chceme, jste křesťané, katolíci a to by co ještě. Ale jestliže neplníte Boží vůli, pak nemáte právo nazývat se křesťany. A co je ta Boží vůle? Kdybylo na místě se zeptat, co je to Boží vůli? Je to Boží vůli chodit na kostele? Je to Boží vůli opíjet se? Je to Boží vůli brát rodina směr žena, která není tvoje manželka? Žít sexuálně s někým, kdo není tvůj muž? Anebo tvá manželka? Myslíte si, že to je Boží vůle? Ne. Je mi líto, není to Boží vůle. To, co lidé tolik oblibují v tomto světě, že tenhle hřích, že tuto nepravost a naskojí to za nějakou fasádu leskou, za nějaké přetvářky, to Bůh má v ohavnosti, to Bůh má v nenávisti. A tento Bůh, který nenávidí hřích, jednoho dne budeš ty skládat účty před ním na Božím soudu. On to bude, který tě bude jednoho dne soudit. On tě bude soudit podle jeho kritérií, Bůh tě bude soudit podle jeho zákona. Ne podle tvé peněženky a velkého místu, ne podle tvé krásy a nebohatého šatníku. On tě, ženo, bude soudit podle tvých hříchů. A je psáno, všichni zřešili a nemají slávu Boží. Nemáte slávu Boží. To je to, co vám nejvíc chybí, že vám chybí Boží sláva. Máte tam nějakou lidskou fasádu, ale slávu Boží nemáte. Nemůžete se nazývat Božími synem, Božími dcerami. Tak dlouho, dokud budete vzdorovat Ježíši Kristu, tak dlouho, jako budete vzdorovat Boží milosti, tak dlouho budete otroky ďábla, otroky satana. A jestliže zemřete jako otroci ďábla, otroci satana, otroci démonů, tak zemřete a skončíte odsouzení do věčného zatracení. Místo, abyste přijali Boží milost, uvěřili pravdě, to je pravda, která jediná má moc zachránit tvoji duši. Jenom pravda, která je od Boha, tě může zkrosit. Lež tohoto světa, lež tohoto školského vzdělávacího systému, lež světa, lež médií, lži politiků, lži vědců. Nikdo nemá tu sílu, nemá tu moc, nemá tu pravomoc zkrosit tvoji duši. A ta duše, to je to nejdůležitější v tobě. Protože bez duše tvoje tělo je mrtvé. Tak je to psáno v Biblii, že tělo bez duše je mrtvé. To, že žiješ, je, že v tobě obživuje to tělo, to maso a ty kosti, obživuje duše, kterou ti dá Bůh. A tvá duše je špinavá, je poškodená hříchem. Potřebuje být očištěna, vykoupána, vybělena a pěnit ve Boží krve, v krvi Ježíše Krista. To je jediná pěnilost,